Vítejte u dalšího dílu podcastu Rohaté kostky, kde se vyprávíme příběhy, události a reálie ze světa Warhammera Age of Sigmar. Jmenuji se Dorach a jsem rád, že se tu opět shledáváme u další epizody. Ještě předtím, než se vrhneme na naše vyprávění, chtěl bych velice poděkovat našim patronům na startovači, kteří umožňují a aktivně podporují chod tohoto podniku. Mnohokrát děkujeme Jardovi, Honzovi, Exdeovi, Moránosovi, Deskofobii, Tondovi, Drejnakarovi a Teraganovi. Jste motorem tohoto projektu a máte vděčnost celého týmu Rohaté kostky. Ještě jednou mnohokrát děkujeme. Pro Flash Eater Quartz jsme udělali už dvě epizody a tahle bude taková doplňková. Také jsme se s kolegou Snorem říkali, že by bylo fajný na začátek trošku něčím okořenit, protože nejvíce jsme se už vyblbili u chaosu, ale k ostatním frakcím se moc nedostalo. I když je tato epizoda kratší a spíše doplňková, i tak bychom chtěli tu třešničku na dortu z mršin a kostí naservírovat v plné parádě. Dnešním tématem jsou tedy Flash Eater Quartz a jak na ně působí události Soul Wars. Moudrý král sedí v čele dlouhého stolu v masivní síni, kde každý kus nábytku a nádobí je uměleckým dílem. Síně samotná, závist umění elfího národa, je ozářená hřejivým svitem slunce. Síní se line veselý zpěv, občas přerušený provoláním slávy panovníka. Král hledí na své poddané, jak se radují, veselí se a hodují. Jeho jinak pevnou, nehybnou tvář doplňuje úsměv čiré radosti. Panovník vstane ze svého trůnu. Jeho ochránci okřídlení andělé v překrásné zbroji stojící po jeho boku jako jeden odstupují krok zpět od svého pána, aby měl král pro proslov dostatek prostoru. Ozve se cinkot očíši a sálem se postupně rozhostí ticho. Šlechtici, rytíři i obyčejní vojáci hledí v očekávání proslovu na svého pána. Nekonečné ticho nakonec prolomí pevný hlas. Proslov vřelý, avšak kontrolovaný. Přátelé, urození páni, měšťané i sedláci, dnes jsme se sešli k oslavě velkého vítězství. Těm barbarům na východě jsme uštědřili opravdovou lekci. Všichni jsme v bitvě ztratili spoustu přátel, avšak domů jsme se vrátili vítězně. Hrozba však není zažehnána, válka není u konce. Jsem rozhodnut vytáhnout do boje znovu. Jsem rozhodnut navždy vymazat východní hrozbu z mapy a budu nesmírně poctěn, pokud se urození páni i obyčejní vojáci rozhodnou pochodovat do boje znovu po mém boku. Král se usměje. Jeho věrní ho budou následovat. Díky nim konečně zajistí bezpečnost svého království. Díky nim konečně jejich království pozná opravdový mír. Zaútočili uprostřed noci ti nemrtví ďáblové ze západu. Naprosto nečekaně přepadli a pobili jeho posádku. On byl poslední přeživší. Přál si, aby nebyl. Zranění na hrudi nesmírně bolelo, kusy rozbitého kyrysu ho bodaly do břicha. To však nebylo nic proti tomu, co tušil, že ho čeká. Tušil, ale stále doufal, že to nebude pravda. Dvě nestvůrnosti ho táhly po zemi tmavé polorozpadlé chodby. V dálce slyšel hluk. Jak ho jeho eskorta táhla dál rozpadlou pevností, hluk se zdál být hlasitější. Stále nedokázal rozeznat jednotlivé zvuky. Až když ho jeho únosci pohodili v masivní, podlouhlé síni, mu bylo jasné, kde je. Většinu síně zabíral obrovský stůl, kolem kterého hodovaly nemrtvé nestvůrnosti nad syrovým masem. Vzduchem se linul pach nezaschlé krve a zkaženého masa. Hleděl na výjev před sebou a zorničky se mu rozšířily naprostou hrůzou. Byl to nepopsatelný pohled, kdy se lidské formy rvaly kusy masa z nespracovaných lidských obětí. Některé z nich poznával. Celá síň byla poseta skrvavělými kostmi. Bytosti, které ho předtím táhly chodbami pevnosti, promluvily silným hlasem, co říkali však nešlo rozpoznat. Promlouvali ke stínu na druhé straně místnosti, odpočívající na trůnu kostí a lebek. Mluvili k bytosti tak nepopsatelně hrůzné,
napůl divoký muž, napůl netopír. Po stranách této odpornosti stály podobné, nahé bytosti větší než člověk. Místo rukou měly skrvavená křídla a v bestiálních tlamách neuvěřitelně ostré zuby. I na tuto vzdálenost viděl naprosté šílenství, které třímalo duše těchto tvorů. Bytost na trůnu se krátce zahleděla na vězně. Pak jedním gestem pobídla okřídlené stvůry, které se jako jeden vznesly na svých křídlech ke stropu hodovní síně a s vyceněnými zuby zamířily přímo proti němu. Rakovina zvaná Flesh Eater Quartz byla po stovky let pod strachem běžného lidu devíti světů. Hordy kanibalů jsou v skutku strašlivým, obávaným nepřítelem. Není to jen kvůli jejich odpornému vzhledu nebo naprostému šílenství, který jejich příchod přináší. Hlavním důvodem je fakt, že gůlové z řad Flesh Eaterů považují svoje jednání za správné či dokonce vznešené. Nedá se s nimi diskutovat. To oni jsou v právu a všichni ostatní jsou barbaři ohrožující jejich domov. Barbaři, které je potřeba do jednoho vybít. Zbavit se nákazy království kanibalů se ukázalo jako složitý úkol pro síly řádu i chaosu. Události, které v posledních letech otřásly devíti světy, tento úkol ještě stěžují. Necroquake, které ovlivnilo každou rasu v devíti světech, se nevyhnulo ani těmto divokým kanibalům. Ovšem, jak je pro Flesh Eater Quartz specifické, gůlí království byla ovlivněna zvláštním a ojedinělým způsobem. Že Flesh Eaters nevnímají svět tak, jak doopravdy je všeobecně známo. Výjimkou není ani jak hledí na příchod spektrálních armád na bitevní pole devíti světů, kde nadpřirozené úkazy přicházející katastrofy naplňovaly ostatní rasy strachem a zděšeným očekáváním. Pro gůly znamenaly téže znamení příchod zlaté éry, doby bezpečí a dostatku jídla pro všechny. Nemálo armád Nighthauntů objevující se v království kanibalů bylo radostně vítáno. V myslích těchto bytostí se totiž duchové jevily jako zástupy sedláků, přicházející pokosit úrodu na zlatavých lánech obilí. Svým způsobem měli gůlové pravdu. Příchod duchů v skutku znamenal dobu přebytku jídla. Ovšem místo pokosených lánů za sebou spektrální armády zanechávaly hromady mrtvých těl. Jinde se procesí duchů zdají být pouhými vystrašenými sedláky, kteří prchají před nějakou katastrofou. Takové situace většinou skončí jednoduše nedorozuměním, jindy krveprolitím, třeba když se Flesh Eaters snaží své spektrální svěřence zastavit silou. Někdy kongregace Nighthauntů napadly polorozpadlé enklávy lidojedů. To však pro krále a císaře zkažených království nebylo žádným důvodem k obavám. Jejich šílenství totiž opět zasáhlo. Ve svých myslích viděl jen nové přátele, na jejichž počest byl uspořádán obrovský turnaj. Královi podaní, kteří ve skutečnosti padli, byli přece v souboji poraženi a nyní hodovali po boku svých nových přátel. Některé z napadených království byly zničeny, včetně jejich šílených pánů. Jiné nápor vydrželi a jejich obyvatelé nyní litují náhlého odchodu svých nových spojenců. Zvláštní místo v mysli Flesh Eaterů má Lady Olinder, Mortarch Zármutku a paní všech spektrálních nemrtvých. Pro obyčejného smrtelníka je tato bytost obrazem čiré hrůzy, ne však pro gůly, kde Flesh Eaters spatří Lady Olinder, tam vidí avatara vítězství, stělesnění svých bohů. Kde ostatní prchají hrůzou, gůlové paní Zármutku vítají s otevřenou náručí a sklání se před ní. Některá království lidojedů se dokonce přidala k jejímu tažení devíti světy, aby je očistila od jejich strašlivých nepřátel. Jak se smráká nad devíti světy, osud smrtelných ras se zdá být čím dál temnější. Nastala další doba temna,
procesí duchů terorizují a likvidují celá království, zatímco Nagashovi Bone Reapers polikají zemi za zemí ve své touze navěky změnit svět k představám boha smrti. Síly všech čtyř aliancí nadále válčí na bitevních polích smrtelných světů v nekončící smršti násilí. Plamen války byl po krátkém odpočinku znovu rozpálen do běla a bude trvat mnoho let, než boje opět pominou a paní válka donutí všechny v krátké pauze opustit bitevní pole a konsolidovat své síly. Mnoho národů strádá a trpí. Armády jsou na pochodu v dalekých zemích a kapituly Stormcast Eternals, největší z nepřátel Flesh Eater Kurds, jsou opět rozprostřeny po obrovské ploše ve snaze plnit všechny své cíle, těžko schopné se však ubránit další hrozbě. Pro Ghoulí království v skutku nadešel zlatý čas. Bitevní pole jsou plná padlých, vesnice a města jsou oslabená věčnými bitvami. Kořisti je spousta, stejně tak i masa. Někteří králové a císaři nařídili svým zkaženým národům každodenní hody. Tolik masa mají k dispozici. Aby nebylo špatných zpráv málo, z Šájiše, světa, kde smrt má jméno, se šíří strašlivé zvěsti. Po Nagashově zhatěném rituálu začali živí prchat ze středu světa na okraji. Mnoho nešťastných uprchlíků beze stopy zmizelo. Někteří se vrátili do civilizace, byli však změnění, naprosto šílení. Blábolili o mocném panovníkovi, který zaujme své právoplatné místo na trůnu a jeho jméno bude znát lid v zemích blízkých i vzdálených. Detaily se liší šílenec od šílence. Ve všech případech se však shoduje označení této prapodivné postavy. Všichni ho nazývají Kerion King. Zda je brzký příchod Kerion Kinga, pána a otce Flesh Eaterského šílenství, skutečný, či zda jsou to pouhé pověry, lze jen těžko říci. Běžný sedlák i mocný vládce očekávají rozuzlení tohoto tajemství se zaťatým dechem. Mnoho bohů a mocných bytostí má své představy o tom, jak by měly smrtelné světy vypadat a aktivně se snaží je přizpůsobit svým představám. Lze jen těžko říct, jaká je představa pána Flesh Eaterů v jeho iluzí naplněné mysli. Pokud je však tato tajemná, nepoznaná bytost jen z poloviny tak šílená, jako jeho zakleté děti, čeká na devět světů čas nepoznaného teroru, čas krve a nekončících hodů. Kde ostatní rasy smrtelných světů trpí katastrofami, Flesh Eaters jen sílí. Obávané nebezpečí se stává zkázou mnoha království. Nejeden národ již byl utopen v krvi a šílenství těchto odporných bytostí. Mnoho dalších čeká v hrůze na příchod nečistých pololidí. Pokud se naplní slova šílenců blábolících o králi všech ghoulů, bude to znamenat nepředvídatelnou zkázu. Jak jsem zmínil na začátku, téma Flesh Eaters je poměrně slušně pokryto, tedy alespoň v základu. Přemýšlel jsem nad novým konceptem epizod a možná se nechám inspirovat kanálem One Mind Syndicate na YouTube, který dělá epizody typu 10 strašlivých pravd o impériu, nebo 8 nejšílenějších orkských zvyků, nebo 40 faktů o Idonet Deepkin a tak dále a tak dále. Pro nás by to možná bylo snadnější na zpracování a byly by to takové doplňující kousky lore zapadající do toho, což jsme už třeba pokryli. Ano, je mi jasné, že jsme ještě nepokryli vše a pracujeme na tom. Nicméně některé doplňující informace přicházejí postupně a nejsou natolik obsáhlé, aby o tom byla celá epizoda. Zkrátka se nad tím ještě zamyslíme. Co byste na to říkali vy? Uvítali byste takovýhle koncept? Napište nám klidně na Discord a můžeme o tom hodit nějakou inspirativní řeč. Já se s vámi pro dnešek loučím. Užívejte svého milovaného hobby, koukejte na pivo, plast a preclíky, podporujte lokální herní kluby a kreativní autory a především přeji příjemné chvíle strávené při barvení vašich plastových ratolestí. Chceme podcast neustále zlepšovat. Budeme proto rádi za jakýkoliv nápad či komentář na Facebooku, Discordu nebo nám napište na e-mail. Najdete nás na SoundCloudu, Spotify nebo iTunes. Budeme moc rádi za šíření našeho podcastu, protože nikdy nevíte, koho to může zlákat do světa Warhammeru a rozšířit tak naši českou herní komunitu. Mockrát vám všem děkuji za pozornost
a nechcou vám bohové kostek nakloněni.